Čusem ze Švrýka a dneska ze Švrýku z dalšího Death Strandingu a dneska lidi budeme pokračovat dál, kde momentálně tady máme teda donést nějaký ten foťák téhletý fotografce. Takže podle mě úplně na pohodu prostě mise, kde teda musíme zajet k meskům a vzít jim ten foťák, protože by to tam instantně prostě šlohli, čorlej to. Nebo to někdo bude kolem nich, no ale prostě úplně na pohodu tam prostě přijedem, rozbombíme to tam úplně všima těma zbraněma, co máme a bude to v cajku lidi, věřím tomu. Nicméně, ale ještě než tam dojedeme, tak si musíme samozřejmě dobít naší motorku, takže si tady krásně můžeme pozastavit. Zastavíš, dobře, díky. A vezmeme si PCKčko, což máme tady, díky. A dáme si dvojku a dáme si tady strážený generátor. Tak, super. Tady ho můžeš postavit, rovnou si můžeš i nasednout. No ale samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like. Jo, budu moc se, když tady bude třeba 500 lajků, jako vždycky bude to fakt parádička. No a jdeme na to, teda jen doufám, že už se to konečně za chvíličku postaví. Ono to většinou hrozně dlouho trvá, nějakých 15 sekund. Možná trošku díl, nevím. Jo, a většinou to vidíte na tom, jak dlouho to jako trvá, že jo. Dobrý, máme teda generátor, už se nám teda krásně nabíjí motorka. Je vtipný, jak moc se může jako na té motorce prostě jako dávat na ty strany. Jsi v pořádku? A jo, vlastně, no. Ty ho nemáš u sebe ještě pořád, no, bohužel. Já doufám, že dneska tu fotografku propojíme s tím světem, jako chápeme se do té chirální sítě, a že třeba se ještě někde kolem nás tam něco objeví, že bychom to taky mohli ještě propojit. No, uvidíme, jak to dopadne. Já jsem reálně zvědavý, jak dlouho to ještě bude trvat, než toho pípího budeme mít. Je to celkem škoda, že ho furt stále nemáme. No, už bych ho jako rád, jako relativně celkem dost rád bych ho měl. Protože je to fakt otrava ty krásy, když ještě furt stále nemáte. Tak jo, hele, jsme teda tady. Stačí, když teda mu teďko tady takhle krásně zůstaneme a vezmeme si instantně teda takhle krásně nesmrtící útočnou pušku. Tak, tady tu takhle krásně přejdem. Chyce, běž. Tak, a vezmu si zbraň. Jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Dávejte, už se tady takhle krásně tohle, má spadnu dolů. Další mrtvej, nebo v fuzovkách mrtvej, oni jsou jenom takhle jako, než dodělaný, chápeme se, prostě že spadli a už se nechtějí zvedat, že jo. Tak, přebíjíme si hezky. Další, hezky do hlavy musíte lidi střílet. Další. A už nemáme, koukám, že náboje, což je docela dost na prd, takže si vezmeme nesmířící útočnou pušku. Gumové hematické náboje, když si dáme tohleto, tak máme, že gumové náboje, takže to si spíš dáme. Mám tu druhou pušku, tam už je docela dost taková poškozená, takže aspoň ji využijem. A už další. Támhle týpek. Musíme ho dodělat. Přebíjí si mezi tím. Dáme ten fotoaparát. Lidi, ten fotoaparát berem. A asi rovnou instantně jdem, protože co tady jako budem dělat, že jo? Hele, nes na zádech, super. Co ty tady chceš? Čau, tamhle další. Možná si vezmeme, hele, lidi, asi nákladák. Vidím to na to, že bychom si čorli nákladák a čus. Tak vylez. Tady máme jednoho týpka ještě v tom, nebo můžeme ho sestřelit takhle odsuď? Nice, fakt že můžem? Tak easy. Prostě jsem ho sestřelil a čau. Hele, použít vozidlo a jedem. Jedem odsud lidi. Máme to vyřešený. Krása. Já jsem spokojený. Já jsem lidi spokojený a jedem odsud. To bylo rychlý. Nečekal bych, že to bude takhle rychlý teda jako s tím fotoaparátem. Největší spokojenost. Jako, fakt krása. Tak už jsme lidi u fotografky, paráda, rovnou to tady teda dáme někde, pak si, ježišmarja, dement skáče. Dobrý. Ne, materiály zničený, keramika 320, to si děláš legraci, ne? Sakra. Takže keramika se mi zničila, do hajzlu. No nevadí, hele, provést doručení, požadovaný náklad, potvrdit, máme to. A
exactly like it always did. Oh, you don't know what this means to me. Ale jo, vím, prostě, jsi prostě spokojená, což je to nejlepší, co může být, jo. OK, máme to vyřešený, autopřeskakování, dobrý, jo, jdem dál. It was my father's idea to move all the way out here. He thought he could get to the bottom of the Death Stranding all by himself. And we were right behind him. But look where it got us. If you hadn't come along when you did, the camera would be gone, and all our hard work would have been lost before anyone had a chance to see it. We can't let that happen. The world needs to hear about this. Someone out there will know what it means. So, connect us up. We want to be a part of the UCA. Lidi, slyšíte v pozadí furt neustále tam nějaký praskání, to bylo fakt jako dost na prd. Ale dobrý, máme novou šňůru, máme fotografku a máme odemkla se brokovnice konečně tentokrát, brokovnice na gumové projektily. Nice, mě tady lítají nějaký věci, boha, protože tady mám zaplej větrák, bože můj. I truly hope our work will help to make a difference. Thanks again. I hope we get to meet again before too long. Sam, it's Hartman. That camera you recovered contains some fascinating footage. The data stored on it was automatically shared with us after you added the photographer's shelter to the network, along with her father's research materials. Anyway, my lab still doesn't have a high-speed chiral connection, but I was able to check one of the images against a database at HQ. Based on my preliminary calculations and the photographic and documentary evidence in our archives, I would estimate the paintings to be in the region of 30,000 years old, if not older. The artists were likely Neanderthals or other precursors who were migrating across the continent. See the dolphin-like creatures there? At the time, the cave would have been situated even farther from the coast than it is now. So how could the artists possibly have encountered dolphins? Answer? They couldn't. It is my belief that they had a brush not with dolphins, but with beach things. And that would mean the Death Stranding is not the first phenomenon of its kind, that it has happened before. Since the birth of our planet, countless species have gone extinct, from bacteria to dinosaurs. Scientists refer to the largest known mass extinctions as the Big Five. But there have, of course, been many other extinction events, albeit on a smaller scale. What if the artists were trying to document one such event, that of their own extinction? It would be the first record in Earth's history of a Death Stranding. And it would also lend credence to my theories. The sooner you come and connect me to the network, the sooner we'll know. Just imagine the mysteries we'll be able to solve. I'll be waiting, Sam. Wonderful news, Sam. BB-28's vitals are nearly within optimal operating parameters. Just before I called, it opened its eyes. It was looking all over, as if searching for someone. And then, our eyes met. For a moment, I think. I tell you, it was almost enough to make me want to keep the kid for myself. Anyway, I still need to run diagnostics and make adjustments as needed. However, the fluctuating local chiral levels could pose a problem. Think you can bring one more site into the network? Once you have, and once I have subsequently confirmed that BB is functioning reliably, I'll release it into your custody. This is the last step, I promise. Just one more site, that's all we should need. Good luck. Tak skvělý lidi, stačí už jenom jedno místo a máme to hotový. Tak, dostaneme jo zpátky, to jsem chtěl říct. I see you received a mail from our mountaineer friend. Seems he's got an order for you. Might be good to give it a look.
Dobře, přijmi novou objednávku pro sama od Horala. No, dobře no, tak teda se tam teda jako nějak musíme reálně dostat, to bude celkem jako zajímavý, protože on je až takhle daleko. Dobře no, tak lidi, tak mi tím pádem asi dejte jako chvilku, já se tam teda jako dostanu. Za nějakou určitou dobu, protože to bude teda jako dost nadlouho teda zase no. Takže... Jo, je to docela dost napr, že musíme jít zase takovouhle dálku. Lidi, už jsme teda konečně tady, mám teda úplně totálně jiný náklad, jak jsem měl teda předtím, ale to vůbec nevadí. Protože na mě ještě zároveň zautočili vývíčka, takže to bylo docela jako takový jako strastěplný, ale dobře, už jsme konečně teda tady a můžeme to teda instantně takhle aktivovat. A získat nějakou tu objednávku. Lives even higher up in the clouds than we do, and the research she's doing, well, it's out there and then some. And we're talking straight up occult stuff, though she wouldn't be very happy hearing me say so. And she claims she's delving into the mysteries of the cosmos. Anyway, I found this rock out in the mountains with a handprint on it, and when I mentioned it to her, she got all excited. I honestly don't know what kind of close encounter she thinks it signifies, but I was wondering if you could bring it to her for me. And joining the UCA has opened my eyes to a few things, like how there are all these people out there trying to make sense of the Death Stranding in their own way. And sure, her ideas may sound like the ravings of a lunatic to me, but they clearly mean something to her, and I'd like to help her out. With your assistance, that is. You'll find an official order on the terminal. Paráda, tak teda vezmeme teda tu objednávku a doneseme teda ten úlomek. Jo, ty krása, tak to je hodně vysoko. Wow, tak pro tohle to teda si asi budu muset tady sebrat tu motorku a wow, kolik toho sakra je. To je sakra moc. No tak to si budeme muset vzít asi teda nákladák, to teda jako není moc dobrý. To teda není moc dobrý, hej. Tak tyhle ty dvě věci teda vezmeme, dáme to teda na nákladák. Sam, it's just like the one at South Knot City. A vortex loaded with so much chiralium that it's almost off the charts. Slowly but surely, it's creeping closer to us here in Mountain Knot. At least that's what I think, but I can't see it. Not with the naked eye. But the data doesn't lie. It's the same temporal phenomenon that you told me dropped you in a war zone. I told you. But that wasn't. The Cupid's limiter can handle most chiral spikes, but we didn't plan for another supercell. Another supercell? I told you it was the same as before. Mama, is that you? You got me, Sam. It's been a while. But not really. Mullingen, Machna, we're the same. One body, one mind, one being. There's no point in trying to draw a distinction. Not in this world. We're all connected. Remember that. Okay, to není moc dobrý, lidi. Přichází sem zase další dočasová bouře, takže mám takový blbej dojem, že evidentně tady bude asi nějaký další týpek. Nebo ten týpek, který nás jako chtěl předtím zabít, takže tady asi bude znova. To není moc dobrý, co si budem, jsem na to rád, ježišmá, tak udrž to, no dej to tam. Obě dvě věci tam dej. To jsem na to fakt rád zvědavý, jestli ho porazíme, tyjo, protože... No, no, jako fakt nevím, hele, jsem na to fakt zvědavý, uvidíme jak to dopadne, jo. Uvidíme jak to dopadne, budu věřit, že to dáme. Nicméně se musíme dostat k té ženský, jo, nějak. Teď se k ní musíme nějak dostat, vůbec reálně nevím jak. Vidím to na to asi, že pojedeme tady tudy takhle nějak jako přes tohleto, takže se budeme muset asi vrátit nějak zpátky. Že pojedeme tady tudy hořejškem, tyjo, hele. Tady tudy někudy. Tyjo, tamhle přesto bychom možná mohli, nebo... Prostě musíme zpátky najet na tu trasu, jak jsme předtím jeli tou motorkou. To je právě ten problém, že nevím, kudy to bylo. Hele, tudy, tak pojď.
Pojď. Kovy, 400 kůl tam je, ty krásu, nice. Dobrý, dali jsme to. Tak jedem. Vím, že jenom nahoře možná lidi budou vidět víčka. No, už slyším tu bouři. Budete mít vidlivý víčka, to bude tebe sranda ještě, to je takhle úplně totálně nahoře a ještě s vývíčkama, to bude paráda. To bude taková paráda lidi. Na to jsem se těšil celou dobu. Že budu takhle bojovat prostě s vývíčkama uprostřed hord, jo. Hele, tady tu jít nemůžu, tady mám úplně totální bouři, jo, co to je? Já nevidím ani prd. Nebo to už je ta bouře? S tím časem. Já nic nevidím. Já vůbec nevím, kudy mám jít, co to je? Kudy máme jít? To má asi sem, na to Dčko lidi. Zkusíme to přes tohoto přejít? Před, spíš teda jako reálně, než přejít. Když tam má ta bouře, má úplně odvlála boha. Nemůžu ani mluvit, hej. Takhle, pojď teďko věď. Turbo a pojď. Já se nikam nemůžu dostat s tímhletím, já vůbec nevím, kde jsem. Neříkej mi, že se... Dobrý. Už jsem se trošičku lekl toho, že se mi zase zaseklo auto. Co to je, lidi? Proč je tady taková mlha? Kde jsme? Jo, ještě kousek. Pojď. Ty jo, jsme tady na tom úpatí. Yes. Pojď. Sjeď to tady dolů. Ano. Jeď. Nevidím nic. Stůj. Jeď. Dneska máme prostě úplně totálně bílou mlhu a nevidíte vůbec nic. Kam až? A tady máme spiritualistku. Hele, stačí, když pojedeme teď rovně. Tady tudy pojedeme, ano. Krása. Tamhle nahoru, hele. Třeba jak se k ní mám dostat. Tohle je hnus. Reálně vám řeknu lidi, tohle je hnus v tomhletom jezdit. Se tam nahoru nemůžu vůbec dostat. Já si myslím, že s tím autem tam dostaneme, že to budeme muset vzít do ruky. Pojď. Počkej, tudy ne. Tak. Vidíte tady ty kameny? To je takový záteras. Takže hele, vylezem a jdeme po svých. Akát otevřeme nabídku nákladu a necháme tady nějaký věci, hele, že třeba jakože zničeno. Kameny, lomky, ty si všechno vezmeme, připravíme jako Black Wood, hele, když je to všechno zničený, tak tam všechno necháme. Takže to dáme teda naložit na vozidlo, kolik máme těch věcí, už no, ještě dost toho máme. Tyhle ty dvě věci ty si musíme teda vzít na záda. Automaticky to přeskládej, prosím tě, díky. A necháme tady asi teda nějaký jako tady zrce na nějaká to taky nepotřebujeme. Za ty podpůrný sklet můžeme tady nechat Hele, to tady nech. Tak. Necháme to takhle, jak to máme. Ona najednou je vidět, to si dělá tady graci země, ne? A nebo se to zase znova rozjede? To by mě teda celkem zajímalo, ale uvidíme, jestli to chvíličku rozjede. Já se by the way ještě napiju, jo. A napiješ se, kámo? Z té polní lahve. A ti to doplní hezky vitalitu, když moc to teda jako tu vitality jako nepřidalo, ale nevadí. Hezky pomalu. Tady už máme tu její zónu. Spiritualistka. Má být jít takhle v kamenech, jo, ježišmarja. Z druhé strany. Tak jsme tady. Paráda. Doufám, že se instantně nechá připojit, protože jestli ne, tak to bude pé na prd. Sem se mi už po druhý nechce. Prosím. Sam Bridges, I've been expecting you.
The Mountaineer told me all about you. This handprint you brought me, or stencil, as I prefer to call it, is a vital clue. It hails from an era long before the dawn of human history. I'm going to date it and lay bare the cause of the Death Stranding. And when I do, all the secrets of the cosmos shall be revealed. Did you know this mountain used to be a pyramid in ancient times? It's true. You won't find a place closer to the beach than this. To the wellspring, a source of untold power. How else do you think that chiral network of yours works? But I digress. Show me the stencil. Thank you. It's in excellent condition. Parádička, rovnou to musím takhle tady jako skipnout. Esko, nádhera. A uvidíme, co dál bude. Alright, connect me to the chiral network. Nice, takže máme tohoto, vidíte, tam je tam ještě jeden bod uprostřed, který by měl být teda jako propojený, takže doufám, že třeba by mohla ona mi něco dát, abych to tam dal. I když já si spíš myslím, že já teďko dostanu to dítě, no uvidíme jako no. Víte, je to kousek, kdybychom se tam dostali a propojili to, tak to máme instantně hotový, že jo. A už sem nemusíme. Now I have everything I need to date the stencil. Once I have my results, I'll share them with you and your colleagues at Bridges. You've done a good thing, Sam. If you find anything else, be sure to bring it straight to me. I'll be waiting. You should take this. I'm certain that it will be of use to you in your journey. A že jsme dostali prostě doplněk uzel lásky. Šmaria? OK. Proč ne? Paráda. Takže tady tohoto máme hotový. A co dál? Sam, it worked. BB-28 is in excellent condition. No evidence of lingering attachments or homesickness either. Perhaps its memory was erased after all. All that remains is for you to hook it up and take it for a run. I was hoping to return it to you as soon as possible, but I don't want to. I mean, I do, but it's a little more complicated than that. What? We've got a problem. You may have heard about the massive supercell heading right for Mountain Knot City. I left my facility to perform some additional tests on the BB in the field, and now I find myself unable to return. You know the cabin on the mountainside, northeast of Mountain Knot? Let's meet there. Takže počkej, fakt chce se se mnou setkat v té chatě, která je, počkej, která je tady, tečko, když dáme, kurňa, škoda, já myslím, že to bude někde tady v tom, jako taky už to takhle bychom to mohli propojit, škoda. Takže se máme teda setkat tady teda v této boudě, koukám, že tam je teda časostních, to je úplně totálně úžasný, kdo by tohoto sakra nechtěl. Kouknu se, jestli tady náhodou nějaká motorka. Wow, wow. Tak to je ta supercela. No tak tohle to bude fakt zajímavý. Tohle bude fakt zajímavý. Lidi, tohle to ale bohužel uděláme až příště. Tohle to bude na dlouho. Tohle bude fakt na dlouho. Máte se na co těšit. Uvidíme se příště a zatím si mějte. Čus.